A z těch dubů je vyvede sám Habsburský císař Ferdinand I, který to tady kupuje. Tím koněm. Je to především ta klabonosá hlava, to je velice typická. To veliké živé oko, poměrně vysoká výška v kohoutku, to je ten hrb, nebo ten výrůstek mezi těma lopatkama. A vůbec ta protáhlost a ta mohutnost. Protože starokadrovský kůň není kůň jezdecký, ale je to kůň tažný. Byl vlastně po 350 let, byl šlechtěn k tomu, aby tahal ty zlaté kočáry přímo s císařem. Levou vidíte koně, který je vysoký manekín. No, tady no, nastalo vaše. Je to mazel nějaký. No, výbar. Takže tady vidíte teda ty jdou pak na ten Josefo, když to už pak později.